Tohle chce jenom jedno, vole. A je to tam půst? Tohle chce jenom jedno, vole. Co? Natáčet, vole. Třeba. Už to mám? Hej. Jak to, že mu to nepálí, kurva, mě, jo? Protože ty jsi hovna kuchař, kamo. No proto nejdu na kuchař, ty debile, vole. Čo, já jsem myslel, že teda řekl jít na kuchaře, vole. A s maturitou. No, to bude best, teda. Po straně důče. Terezo, nedělej, že něco děláš, jo, prosím tě. Tady jste valit šunky jak já stejně. Čekáme na no, to, ale celý to tady dělám já, z toho hovno kuchařové. Tak já to nepotřebuji, já o to mám manželku, ne? No, počká, až budeš doma sám, no. Až budu doma sám, tak půjdu k sousedům. Tak půjdu k sousedům, vole. Ty vole, počká. Nenatačej mě, piča. To je restaurace, ne? Samozřejmě, v ostrátkách jí máme, vole. Jo, jakou? Teďka máme novou. Ale dělají tam jenom v pátek, vole. Natáči mě, piča. Terezo, ty to tady smrdí, nejsiš to ty? To jsou ty ryby, vole. Terezo, máš skočit pro ryby. No kde mám břevku, ty vole? Jím se někde dnes ulovit. Do moře, ne? Zaplaveš tam dozadu. Já to žrát nebudu! Ňak. Hej, ty brambory budou co? Nevím. Aspoň je to na žrádlo. Držu, vole, mě se to náhodou daří, vole. Jo, daří. Ale zase to budeš mít mastný, vole. Aha. Jo, no. Budeš hafo mastný, vole. To se pak nedáš žrát, vole. A ty se nedáš žrát, vole. Máš vole, tak to sežereš, vole. Jestli ne, tak kas to sežereš. Všechno. To je jedno. Já si dám brambory, jo. Dej si, co chce. Tady se nespravíš si prdel, prosím tě. Se jako máš chlupatou. To zpřenala, hočičko. Ne, ne! Pojď mi to sem, Míša, podobře. Bramborky už budou. Jo. A ryba možná taky. Nikdy. Zlomila. Co? Ryba, ne? Hej, ty brambory už pak budou, no ty vole. No takže to. Ne, ne, ne. Já už to totiž mám. Dělej, zkus to, Mirku. Počkej, tak já to zkuším. Tohle? Jo. A já už jenom jen vařím. Nějaký komenty k tomu? Jasně. Nějaký komenty? Kolik tam z toho dal? Nic, nedá být. Již ne. Nech to na kuchařuje, ne? Ty jsi to úplně zničila. Všechno jsi to poslala. Ale jo, ty. To je ryba, co dá, jo. Já jsem udělala desertu. Ty do prdele, Mirku, nežer to, vole. Čuráku. Dělej. Nežer. Nevím, že to ještě nedělaný. A ty to udělala, vole. Já cítím ta mouka, vole. Cože? Já cítím ta mouka. Máš, vole. Sežene to? Je to cítit mouka strašně. Tak se to udělej tak, aby tam necítila. A co to vole? Já nemám chvíltový bunky, mě to poznalo. Čiže je to studený? No a hlavně v tom piče. Hej vole, proč nemůžu mít mikrovlnku? No to, že jsme na výletě. Hej, je to studený ve mně čmerku? Jo, je. To nedovařený. To není tím, jak my to děláme, ale jak... Hej, ale ještě tam ten plamínek je? Hej, to není, jak to, děl... to není tím, jak to děláme my, ale to je... Tím, jak to dělám hrubou, já? Jinak nebudeš, jo? Jak se dělala ta ryba, jo, vole? Cože? To jak se dělala ta ryba, vole? No, ty proč se napíču, už to je moc starý, vole, ne? Tak,
Shit, normálně si dělám doma filé furt, vole, dávám to normálně na 15 minut, vole, a mám to hotový a mám to krásný, vole. A jako nedělám s tím žádnou vědu, vole. Hej, vole. To je zbraní, hrozíme, ne, když to. Ty vole, ale už je tady 34, jo, máme to už ruce. Pálí, pálí. Tak ale už to zmírně, tak. A už ho. Ahoj, kaj piča, vole. Promiň, ale vole, jak se hře. Pán Jorní patro, vole. Jo. Brambor, vole. Když si tam půjde, skávám ruku. Jasně. Kam to chceš jako dát? Ty vole, byli to na mě, já seš... Studenou vodu. Napouštěj, pušť! Dělej, jenom já to pustím. Stačí, ne? Ne. Au, to pálí! A vylej to. Vylej to. Ty teda ta děvčica, vole, vylej to, vole. A tak, aby tam nebyly ty brambory, vole. Čekej. Brn. Brambory tam jsou všechny, vole. Já nebudu jíst všechny. Nás tak pochválnej, vole. Na co? Ježiš, nechod sem! No ty krávo, tak to, to se musí. Můžeme, vole. To se musí vidět, vole. Říká Smirku, že nedodělám, a tak chvíli dodělám, vole. Hele, to se musí vidět, to nemusí filmovat, pojďte se podívat. Hoříme, ne, hoříme. Ty krávo. Hoříme, hoříme. A už to máme. Ježišmarja. Ježiš, no tak jak to vynávnáváte vážit. No, tak to tak podle toho vypadá, ne? Jako čemu se tlemíš, Sabino, jo? To je zkusitá. Ale už jsou konečně udělaný. Já jim to stlumil. Ne, prosím tě. Ne, já otevřený. Tak jako jsem promluval. Jak to mám jako udělat? Ne, to nejde. To je otevřené. Ne, nepromluval jsem to. Rozdáš vám na to.